Čau lidi, já jsem Lego stavitel, vítejte u nového videa. No a dneska budeme lézt na tuto horu. A můžu vám zaručit, že je to fakt velká hora. A dokonce by se někde nahoře měl skrývat nějaká boutka, kde je diamant. Tak my pojďme na to. A já na to nejsem sám, protože jsem si zavolal mojich fanoušků a i mojeho tátu. Čau lidi, já jsem táta Lego stavitele. No a ty fanoušci moji by za chvilku měli přijít a potom budeme spolu lézt na tuhle velkou horu. Tak pojďme na to. Hele, první už jede. Vrum, vrum. A mohli jste čekat, že Marcel má tohle auto a je to Marcel, takže čau Marceli, promiň. Nevadí, Lego staviteli, zdravím všechny lidi. No a za chvíli by mali dojít další fanoušci moji, chápete? A už došli. Alex, Ivan, Sanko Holomáč a Pačo. Takže tímto vás zdravím a budeme spolu lézt na tuhle horu. A samozřejmě aj Marcel a můj táta. Tak pojďme na to. Takže, moji milí fanoušci, zavolal jsem si vás protože dneska budeme lézt na tuhle velkou horu. Že jo? No jasný. Jo, fanoušci, a teď můžeme lézt. Hele, fanoušci, máme tady tohle stolano. To nám pomůže sem vylézt a dostat se tam do té budky, kde se prý skrývá diamant. Tak pojďme na to. Jak můžete vidět, už nějak lezeme. Já jsem už nahoře a ještě tyto teda lezou a musíme si dostat tam nahoru. Tak pojďme na to. Hele, tak máme tu tuhle motorku, že jo Marceli? No jasný, Lego staviteli. Pojďme ju teda využít. Tak pojďme na to, aby jsme si dostali tam nahoru. Tak pojďme na to. Hele, tak jak můžete vidět, nějak už lezeme, prostě taháme, jo. Taháme, tam naše motorka jde. Jo, kámo, snažíme se tam dostat a už tam skoro budeme. Už se moc těšíme. Že jo, fanoušci? No jasný. Jak můžete vidět, Pato jede, nějaká paní ho tam veze v autě, aby jsme se dostali tam a celkem to jede. No, snad se z toho nějak dostanou, ale to nevadí. A my jdem dál. Šplhat. Tak, jedem. Jdem na to. Čau lidi, já jsem fanoušek Lego stavitele a já jsem Ivan. No a já jsem Alex. No a můžete vidět, že mám tyhle pádle, aby nám to pomohlo lézt, jo. Vidíte, držím se. A je to z kopce, jo, což je jako velmi... No tak tohle jsem zakšik. A nebojte, už jsem vylez, jo. Tak pojďme na... Vrum. Už tam budeme. Pačo, co robíš? Dobré, Pača, já jsem na celý jedem. Ne. Ne. Lidi, já jsem Alex, trošku si to zamlelo. No ale my pojďme. Já tam snad budu první. Já už tam budu. Super. Pojďme na to lidi. Já jdu taky. Jau. No, nevadí, nic se nestalo. Pozor, já jsem Páčo. Ne. No nic, tak musím vylézt sám. Čau Ivane. Čau. Pačo.
jdem na to. Už to nějak musíme vylézt. Pojďme, Alexa jsme predehnali, chlapi, pojďte, jsme tady. Hej, oni jsou už tam, já jsem Páťo. Hej, ne, to jsem já zase. Yes, jsme tady, jo, super. Jdeme tam. Jsme tady. Já jsem Alex, počkejte na mě. Yes, jsme tady, super. Já trošku popojedu, chlapi. Tak, dobrý. Jdem tam. Bylo to sice těžký, tu chalupku jsme dali sem, aby se nám tam lepše koukalo. Prostě, jo, chápete, na zem. Bylo to dost těžký, ale co už. Hele, Marcelí, zkouši motorku. Tak jdem na to. Bylo to fakt tady. Našli jsme diamant. Počkejte, kde to je? Jo, tady. Máme ho. Tady. Tak. Máme ho úplně zdarma. Super, máme ho. A musíme ho tam vrátit. No, a aspoň jsme ho viděli. Prvněkrát v životě jsem ho viděl. Super. No, a ještě tu je zlatá tyčka. Zlato. Jo, Lego zlato, super. A nějaký vzácný plišák, což je extrémně moc dobrý. Co říkáte, fanoušci? Dobrý? No jasný, Lego staviteli, moc dobrý. Děkujeme, že jsi nám to umožnil. To nic není, hele. To jsem já vymyslel. No ale teď ju tam musíme jít vrátit. Tak lidi, diamant je na svém místě. No a my teď pojďme ještě jednou nahoru. Chceme si ukázat výlet. A máme tam něco speciálního přichystaný. Tak pojďme na to. Hele, tak jsme nahoře a je tu fakt krásný výhled. Můžete vidět, že je to fakt jakože pěkný. A to překvapení, co jsem říkal lidi, je to, že půjdeme do letadla. Pěkný výhled, fanoušci, že? No jasný. Já to vysím pomoct, já jsem Marcel. Ale nesranduju, je to zábava. Tak jdeme přistát na zem. Lidi, přistáli jsme na zem s letadlem, no a je to tu fakt pěkný. No a to by k tomuhle videu bylo všechno. Dejte odběr, like, funkci hype. No a my se uvidíme u dalšího videa. Takže zatím čau. A čau fanoušci. Čau. Takže zatím čau.